Vážení diváci, vítám vás u sledování dalšího Expressu. Ne, děláme Express, moment, ne, to je Express. Ne, potom. No, asi můžeme začít. Poslední srpnový víkend, vlastně dnes, v době natáčení, jsme oslavili několik posledních a výročních jízd městské hromadné dopravě. Po Praze jsme se projeli poslední provozní soupravou tramvají T6A5, mezitím dopravní podnik vypravil své poslední provozní standardní i kloubové autobusy Irisbus Citybus a Bratislavy si připomněli 125 let provozu MHD v rámci velkolepých jízd nejstarších električek, nejmodernějších autobusů, historických trolejbusů nebo karosy Cabrio. Od září se provoz většiny linek pražské integrované dopravy vrátí do stejné podoby jako letos na jaře. Intervaly tedy zůstanou lehce prodlouženy i přes sliby vedení města, že v září bude obnoven plnohodnotný provoz, aby byla ve vozidlech zajištěna větší rezerva kapacity a tím i větší rozestupy mezi lidmi. Změna přináší i absurditu v podobě některých autobusových linek, které na jaře a na podzim mají intervaly ve špičce 10 minut a o prázdninách byl zkrácen na 7,5 minuty. 1. září skončily prázdniny a tak se i virus vrátil z dovolené. A tudíž se od 1. září do veřejné dopravy vrací povinnost nošení pokrývek úst a nosu. Ostatních uzavřených prostor se toto opatření zatím netýká, což důvěře ve veřejnou dopravu jako bezpečné místo asi moc nepřidá. Pražská integrovaná doprava nyní v Open Datech poskytuje vyhledávačům spojení informace o tom, na jakých spojích jede klimatizovaný vůz. Tuto informaci zobrazuje například aplikace jízdní řády od Seznamu vedle nízkopodložnosti nebo zpoždění. Na Karlově náměstí se uvedly do provozu nové přechody. Chodci tak už nemusí používat podchod, který byl jinak jediná legální možnost, jak se přes Rušnou křižovatku dostat. A když se podíváte na záběry, chodci si přechodu užívají, jako by tam byli od vždycky. Na Libeňském mostě po více než 2 letech zmizela omezená rychlost pro tramvaje. Na něm se dříve tramvaje doslova plazily ve směru od Palmovky. Napřed 10 km v hodině a poté 20. Stalo se tak na základě mnohých testů, ze kterých vyšlo, že je most úplně v pořádku a jeho rekonstrukce se tak může pomalu chystat. S prosincovou změnou jízdních řádů dojde ke zrušení zastávky Praha Strašnice. Místo ní se na trati z Vršovic do Hostivaře uvede do provozu stanice Praha Eden. Jejíž nástupiště už jsou skoro dokončena. Zahradní město bude zatím projížděno a je zprovoznění se plánuje na příští rok. Výluková činnost pokračuje na železniční trati na Radotín a v důsledku častých zpoždění bude linka S7 rozdělena tak, že spoje na Český Brod nepojedou a nahradí je posílená linka S1 z Masarykova nádraží. Některé osobní vlaky jsou též dlouhodobě odkloněny přes Krč a Most Inteligence. Na tramvajové síti většina výluk kromě Brandova skončila. Ale od zítřka se na několik dní nepodíváme z Černokostelecké na ústřední dílny. A dalších několik týdnů se neprojedeme linkou 13, prý z provozních důvodů. Rád bych vám připomněl i nejbližší akci, která se bude konat 12.9. na pražském Masarykově nádraží a bude to Den železnice. Já vám děkuju za sledování dnešního Expressu a my pokračujeme s naším krásným úžasným strojem T6A5. Žádný úžasný není, je to ďábelský stroj, ďábel. O co jde? Tak se uvidíme u dalšího videa.